Kovářová. A jsem trenér společnosti Contours a dneska tady fotíme fotky do naší knihovny styků pro naše členky. Jsme trenérky z Fitness Contours a dneska jsme tady, pro naše úžasné členky připravili pár cviků, aby jsme je mohli inspirovat na doma. Já jsem tady dneska k tomu, abych tady kolegyni na kolegyni odborně dohlížela a radila, jak má správně vykonávat cvik. Dneska jsme tady nafotili tak 1000 fotek a předpokládám, že určitě takových 500 fotek bude v pohodě použitelných, takže naše členky se můžou připravit na výživní cvičení. Doufáme, že naše cviky vám přinesou spoustu inspirace a zlepšení vašeho těla, vašeho sebevědomí a celkový pohodu.